Do nám to jde. Jo? Ty jsi na YouTube? Jasně. Pojď, Patriku. Makej. Pojď ještě. Nebo teď jdeš volně? Co? Teď jdeš volně. Pojď, Vítečku. Tváry perfektní. Pojď ještě, pojď, 32. Odraz se, aj pravá, aj lava. Už možná je pravá, aj lava. To je ono, Pepo, pojď. Pojď, Simon, pojď. Ještě. 16. Půjď dole. Až do konca, ne? Pěkná teda. No, to vidíš, jo, proti ti odpracné. Nebo to vyzerá. Právě, že oni byli pojďeni, že to nebyl. Tak nevím, to jsou proti ti, že to je. No, to právě, že to mám jiné. Pojď, Patrik, ještě. Pojď. Ještě, 53. Pokud kolena. Pokud jde. To je ono, Honzo. Honzo, to je jasný. 0-2. 0-2. Pojď, Ondro, pojď. Ještě 25. A rovno dole. Tak si dáte 3 minuty, přitáhni trošku. 41. Dobré, pojď. Pojďte. Jak závodník, jak teď. 0-0. Pojď, Samiku, budu fotit, jo? Má si dostat k tej stope. 16. Samuel, postav se, dostaň, nechoď ani do stopy. Pokrč kolena. Teda si to zemelem. Pojďme, Klára, ještě, pojďme. 34. Pojď, jo. Tak ho předjeď. Klidně ho předjeď, Jitku.
Poď, Tomi. Neboj se toho.